Krásný den. Týden utekl jako voda a já jsem ráda, že se díváte na první letní díl Expresu Hradce Králové. Základní umělecká škola Střezina se mění k nepoznání. Hotové už je nové parkoviště a v přípravě jsou také kanceláře, divadelní pavilon nebo pavilony klasické a populární hudby. Plánuje i nové oplocení školy, zeleň a dopravní značení. Rodiče ocení především 15-místné parkoviště za více jak 2,5 milionu korun. Díky němu bezpečně vysadí děti před zuškou. V současné době poptáváme projektanta na dodělání zbylých projektů. Po zkušenostech z minulých let, kdy měli projektanti prakticky volnou ruku, co se týkalo ceny, jsme se rozhodli, že letos jim trochu přistřihneme křídla a omezíme tu konečnou finanční částku. Finanční strop projektu radnice teprve stanoví. Předpokladem je, že stavební práce začnou na přelomu roku. Do té doby se budou činit hlavně projektanti. Bude se projektovat taneční sál, hudební sály a podobné záležitosti, které samozřejmě k základní umělecké škole nezbytně patří. Výtvarka, divadlo, tanec, hudba, to vše základní umělecká škola nabízí. Modernizace prostor posune výuku dětí ještě dál. Lenka Hindráková, televize V1. V Hradci Králové je více než 200 km vozovek a 400 km chodníků, o které se pravidelně starají technické služby. Letos už se opravily chodníky ve 14 ulicích. Do chodníků a vozovek město investuje desítky milionů korun. V příštích měsících by se měl nového povrchu dočkat třeba chodník vedoucí směrem od Hradečnice podél ulice Na Občinách na Novém Hradci, kde zároveň dojde také ke zpevnění mostku. Hradečtí podnikatelé dostanou od města více než 7 milionů korun. Radnice jim vyplatí finanční pomoc až do výše 25 tisíc korun. Jedná se o jedno z opatření z programu Antivirus, které má za cíl snížit dopady způsobené koronavirovou krizí. Přijato bylo celkem 412 žádostí, z nich 96 muselo být vyřazeno. Rada města schválila 52 žádostí v hodnotě více než 720 tisíc korun, kdy podnikatelé žádali o částku nižší než 20 tisíc. Zbylých 264 žádostí za více než 6,5 milionů korun bude na svém zasedání schvalovat zastupitelstvo. Hradečáci se mohou od 25. června těšit na oblíbená mlhoviště, která budou technické služby uvádět do provozu. Ve městě se jich nachází celkem 11. Od poloviny května jsou také po městě postupně uváděny do provozu hradecké fontány. Sucho je dlouhodobým problémem a také letos je možné, že budou stovky obcí odkázány na dovoz pitné vody v cisternách. Ve východních Čechách jsou na případný nedostatek životně důležité tekutiny připraveni. A to za pomoci východočeské vodárenské soustavy. Ta by měla být prevencí a účinným řešením v boji proti suchu a nedostatku vody. Touto soustavou je možné vypomáhat si v případě nouze vodou, to znamená, že tam, kde je vody přebytek, je možné tuto vodu vzít a předat ji do těch regionů, kde ji je zrovna v tu chvíli nedostatek. Letos sice už několikrát zapršelo, ale ani tak to proti suchu bohužel nestačí. Těch 6 předchozích let pršelo natolik málo, že v těch zásobách podzemní vody nám chybí zhruba 1 až 2 roky srážek. Měli bychom se naučit chovat se k vodě jako k vzácné surovině, protože nakonec bez vody by nebyl život a pokud bychom té vody měli míň, tak by ten život rozhodně nebyl tak spokojený, jaký v současné době je. Takže domnívám se, že k vodě bychom se měli chovat s úctou. Vodárny připravují i muzeum, kde se návštěvníci dozví, jaká je role a koloběh vody v přírodě. Michaela Vančurová, televize V1. A jsme na samém závěru Expresu. Užijte si první letní dny a už za týden se na vás opět těším. Na viděnou.